3, 2, 1, break it down. No tam má 50%, jo, data. No, něco. Jo, tohle možná má víc. OK. Ale ty mapy, co jsem tady měl napíkovaný, tak to bylo mezi 30 až 50. To nevím, jestli tady ta má pade teda. To jako tomu moc nevěřím, že má pade. Ne, říkám, že tam mám 3 mapy a jsou rozmezí mezi 30 až 50. Já jezdím moc rychle, ty vole. To bychom museli vyřešit, ale job jakoby pro něj jako takovej, ty vole, to se jako musí tvořit hrozně na p***. Můžem ti udělat obchod s limonádou dětskou, ty p***. Budeš prodávat dětskou limonádu, vole. Až mít stánek, vole, na limčů, vole. Máš to tam, no pay free, OK. Tak to by se možná dalo něco vymyslet. Nebo dětskou limonádu budem prodávat, chápeš? Taky dobrý plán. Limonádu z děcek? No jasně. Oh la la. A bude to to? Děcka budou jako s farem a tak? Jo, farem. Ty p***, to je přeskok. Pačere, zase jste mi to řekli, debilové. No tak tohle už nedám, ale. Tak nic na tě kupuju. Jednu dětskou limonádu? Jednu dětskou, už tady máme objednáv. Dobré, vyždímáme ti jedno. Čet, jedno dítě na trojku. Jedno dítě, jedno dětský menu na trojku. to by dětský menu vzalo úplně jiný rozměr, jakoby, chápeš? Jako jedno dítě. I love you. A pokud vím, tak v Americe je alkohol od 21, vole. Aha. Tak já jsem k***en. Víš fast, jak tam vylítneš ty trubky? Já jsem to přelít, že jo, ten checkpoint. Dobrý. Tak teď už vím, že musí dopadnout tady, čede. Teď už je to v pohodě. Tahat tě za vlasy, dýchat ti do tváře. Jak to otáčíš zpátky, ty vole, fástio? Ty, no tak to bude docela peklo. Já jsem top speed úplně. To nevytáhnu, ty vole. Ha! Oh! No dobrý, už asi vím, jak to dám. Ne, nedokázal jsem se rozjet, ty vole. Tak takhle ne, to pojde, jsem to posral stejně. Pomalil až moc. Dobrý, dal jsem to. Nice. Ono to nebylo zas tak těžký. Nebylo. Akorát jsem prostě dement. A ano. Ano, to je správná odpověď. Ano. Je to tak. Ty musím jenom nahoru? Ne, se otáčím. Otočíš se a couvaš. Aha. Nebo ne, jenom se potřebuješ jako ťuknout, abys couval a couvaš nahoru. Musíš to vycouvat. Už couvám. Couvej. Couvej. To bude asi dlouhý. Je tam zelený ten. Jsem ho vyjel. Jo, tak tohle nedávám. Do p***e, já jsem byl moc nízko, ale já bych to dal, já jsem byl moc nízko. Dobrý, mám to. No to už jenom přeskoukaj a projíždění kolem šipek. Yes. Teď tu mapu jsem tam měl taky fast, jo. Teď tu mapu, že jsem taky měl ve výběru. Říkám, Aha, já jsem čekal, že jako řekneš třeba, já jsem zapomněl, že, kamo, já nevím, koukal jsi někdy nějaký asijský filmy? Moc ne. Protože Poč. Oni odpovídají typem, víš, že je to takový jako, že prostě oni už to mají tak zkrácený, že ty když chceš říct jako wow, tak řekneš, No, hlavně
Třeba to tak znamená třeba celou větu, víš. No, teď oni vždycky jako A ty úplně, že what the fuck, a třeba, se pijak? Jak se dneska máš, já se mám dneska dobře a dneska jsem byl v obchodě, jo, a vyhodil jsem si v obchodě a tak. A třeba tohle znamená oho. To je, vole. Jo. Já jsem hrál takový to, ježíš, It Takes Two a takovýhle p***ny. Tak jako, to už jsem všechno dohrál, vole. Mně se rád, že třeba není víc her na styl jako těch Borderlands. Byly jako taky skvělý. A to taky má jenom ale určitou řadu lidí, kteří to baví. Jo, ale je to aspoň akční, víš, jakože to může bavit i někoho, kdo to bude koukat. Jenom. Yes. Ty vole, Barto, ještě dřív to musíš psát ten přeskok do prdele, vidíš? Ten by se úplně jíst. Vole. Hovno. Prostě píšeš na ty přeskoky, vole. Já tady vysral na ten začátek, buď sledu. Dávám si tady Sex on the Beach, takže... bude... A s kým? Se sklenící. Aha, tak to nic moc teda dneska. No, přítelkyně not found. Tak to je blbý, no. Dying Light. To mě taky bavilo. Ale jako, já už to mám jako sledovaný, víš, že jsem to viděl už. Sice ne tu dvojku, ale jedničku jsem viděl třeba celou. Já jsem dohrál dvojku. Jedničku jsem právě viděl celou, no. Takže, jako mám to koupený, ale nikdy jsem to nehrál. Koupil jsem si to a nikdy jsem to nezahrál, prostě. Jakoby nebyl zítře. Dobrý, první mám. Back for Blood? Co to je? Neznám. To je vejce pro krev, ty vole, ne? Ne. Back for Blood, jako vrátit. Vrátit se pro jako krev, vrátit se pro krev, no tak ne, se pro ní. Já jsem ti rozuměl Egg for Blood a já opět. Proč bys dával? Vajco? Vajco, ty vole. Dobrý, jsem přímo za Cedricem, vole. No, tak jsem přelít, no. Tak byl lepší Cedric. Pokračování Left 4 Dead? Ty vole, to by mohla být sranda, ale já se vím, že to nikoho zase nebude bavit na streamu, víš co? Yes, no. Je to tak strašně sere prostě, že dřív lidi koukali, vole, protože bylo co bylo, vole. A dneska už je toho tolik, už, že... Dnes už mají vybíraví. Už nekoukají nic. No nejsou vybíraví, už jsou, nekoukají nic, vole. Koukají GTA RP, vole. No, tak to nejsou vybíraví, to jsou jenom prostě... No vybíraví. Oh. Dobrý, jsem u Cedrica, vole. Aha. Tak Payday 2, to je hard. Payday 2 má prdel, kámo. Ale mám ju, mám Payday 2, no. Já už ji asi nemám. Mám na Epiku, myslím. Watch Dogs. Ty vole, to nic moc zase zrovna. Jako já jsem od toho čekal hrozně moc. A pak mě to zklamalo, takže. No to tak je prostě. Lidi radši. Je pravda, že dřív jak to bylo dané tím, že lidi jako spíš koukali na ty hry, protože neměli na to kompy. Neměli, ano. A teď prostě už je komp, který rozjede dostupných za 25 tisíc, dřív to prostě takový kompy nebyly, no. Ty rozjeli úplně všecko. A bylo to prostě třeba za 60 už a to už prostě je budget. V té době to bylo mimo budget. Teď už to tolik není jako těch 60 litrů, ale chápem se. Do p***, jak to dal ten magor? Tady už jenom výskok, dobrý. Jak to otáčíš, ne? Kámo, mě nejde tohle otáčení prostě. You didn't turtle flipped. Dík. K té díře, ať máš co nejvíc času se na to otočit a dole zabrzdit a neschytit smyk. Ty vole, skoro. Já bych to teď dal, ale prostě ta kamera možná... mě tak vojebe! Já prostě nevidím. Ne. Kamero, prosím, chvilku se drž, vole, tak jak potřebuju, vole, a ne, že budeš čumět ze spoda na to auto, chápeš? To dojel už. Můžu na tebe koukat. Brzdí. Ne, prostě. Ale to už bylo jako dobrý, tady no, to už byl dobrý. Já vždycky chytám smyk, vole.
Dobrý. Finally. Nebylo to dokonalý, ale finally. Ale mám na to nervy, vole, tady na ty piče. Jo, aha. Tady si má jedr měl. Taky skoro jsem to dál. Pohoda. Skoro jsem to dál, vole, rovně. Díky za sami na kámo, já ti pak poděkuju pořádně, ale díky moc, děkuju. Cením, cením, díky bráško, děkuju, děkuju, děkuju. Dobrý, dávám. Teď už je finish, ne? Yes, yes. Ha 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 ha